Vítám všechny příznivce a diváky Příznaku transformace. A dneska tady mám hosta Dagmaru, jo, která je z Olomouce, z krásného města. Je to takový magický město, doufám, že se mi něco podaří natočit, že bychom to ještě prolnuli. A víc nám řekne o sobě Dagmara, co vůbec, jakou cestu jde, co žije, nějak se vám představí. A určitě se dotkneme i tady toho magického města Olomouce. Takže dobrý den, já vás zdravím, ahoj Pavle. Jsem moc ráda, že jsem dostala tu příležitost, že já vlastně občas dělám také jako rozhovory s lidmi a že jsem dostala tu příležitost, že oslovil někdo mě na rozhovor. Byla jsem z toho velmi překvapená, ale také potěšená, protože ta moje cesta nějakým stylem vede a já vlastně nevím ani jakým. Takže na úvod bych řekla to, že vlastně to, tím základem toho, proč jsme se tady sešli, je vlastně balkon Balance Connection, který vlastně vznikl, abychom propojovali lidi a projekty, které nějakým způsobem rezonují se mnou a s tím, že vstupujeme do té jednoty a vlastně do té harmonie. A to znamená teda, když se dostala na nějakou cestu, řekněme, o které teďka budeme asi mluvit a současně o nějaké těch aktivitách, tak jak se vůbec tomu dostala? Jak se dostala takzvanému duchovnu? Nebo dneska už aj ezoterika nebo ezoterická scéna je takový spíš jako nadávka, dalo by se říct, protože všechno se to proměňuje. Jo? To, co dřív bylo ezotericky, tak dneska je samozřejmostí a je to transformací a vědomým životem. Tak jak ty se dostala na tuhle cestu? No, je to velmi zajímavé. Moje cesta je opravdu zajímavá, protože já jsem opravdu pracovala 20 let v administrativě, v realitní kanceláři, prodávala jsem nemovitosti a dělala jsem práci, která mě nikam neposouvala a vlastně mě to moc nebavilo. Pak jsem pracovala ve firmě, kde se dělaly různé veřejné zakázky a tam jsem nahlídla do toho, jakým způsobem to funguje, že vyhrávají ty nejdražší zakázky. A nedávalo mi to vůbec žádný smysl a už jsem vlastně nechtěla být toho součástí. A moje cesta vznikla, ano, jako bylo to taky v roce 2012, jako dost často se stává, že zrovna tenhle rok je takový zlomový pro spoustu lidí, pro mě taky. Šlo to i přes tu moji vlastně vztahovou rovinu v rámci jako mého manželství, také se tam něco promítlo a vlastně to začalo také tím, že jsem se dostala do situace, kdy jsem začala trochu řešit i fyzicky tělo, aby mi bylo jako dobře, jo, že přišla jsem k zeleným potravinám, nestydím se to tady říct, opravdu ječmen a chlorela jsou úžasné potraviny v tom, že člověka neuvěřitelně vyčistí a vyživí. A mě to začalo právě tady v té souvislosti, nejenom, že jsem potkávala lidi, kteří už byli na cestě a dávali mi najevo, že existují i, ne že najevo, ale nějak mě vedli k tomu, že k jiným tématům. A mně se to moc líbilo a vlastně přes tu očistu fyzickou začalo docházet mi i nějaké další souvislosti. Jo, že to vnímám tak, že pokud člověk jako nejde úplně od té očisty nejenom toho těla, ale že opravdu se musí zbavit toho balastu. Je to úplně ten základ, tak pak může teda jako se dostávat i do těch vyšších sfér. No, to ti můžu nějak potvrdit, protože jako moje duchovní určitá v uvozovkách cesta byla taková, že jsem teda procházel hodně šílených věcí, ale vždycky mě to hodilo zpátky i podle toho, jak jsem žil, podle toho, kolik jsem měl stresu, hodilo mi to zpátky k tomu tělu. A cesta nám o to tělo. To tělo se ozývalo, anebo i ty nemoci, nebo věci, které se nám dějí na úrovni těla, tak vždycky byly nějakým milníkem, jo, něco změň, jo, je potřeba. A když jsem změnil to duchovní, tak zase mě to vrátilo zpátky, když to tělo, když jsem se o ně nestaral, tak jak mám. Nechci říkat, že to je úplně, že by člověk měl úplně lítat kolem toho těla a rozmazlovat ho, ale je to, jak se říká, ve zdravém těle zdravý duch, jo, tak na tom dost je. Tak nám něco třeba řekni o tom, jak ty to vnímáš, co třeba je proto, řekněme, i ten způsob třeba detoxu, který vnímáš, anebo co by člověk měl takovej normální divák, který začíná ze sebou něco dělat, jak bych to měl přistupovat? Opravdový základ je fakt se vyčistit. Jo? A tady
tahle forma byla pro mě velice žitelná. Já jsem nedokázala jako najednou přestat třeba jeden den jíst nebo si dělat půsty, jíst do tmy, být jenom na vodě. To bylo pro mě nepřijatelné a i mi to připadalo nezdravé. A tohle byla vlastně taková pozvolná cesta, kdy se ty jednotlivé jako slupky odstraňovaly postupně. To znamená, že chlorela de facto mě čistila fyzicky a chemicky a ten ječmen mi dodal živiny. A tím pádem já jsem přestala už konzumovat věci, které jako jsem nějak cítila, že nejsou úplně v pořádku. Mě to vlastně vedlo k tomu samu, abych už tam jako nezašla pro tu čokoládu nebo jako tam si nedala nějaký něco horšího, tučného a podobně. Že jsem si řekla, tak když už teda do sebe investuju jako to zdravé jídlo, tak přece jako si to neskazím zase něčím jiným. Ale to neznamená, že občas si teda nedám něco dobré. Zároveň práce zmyslí, že? No a vlastně tím, jak se to takhle začalo čistit na té fyzické úrovni, a tak se mi to začalo propojovat, protože i na internetu dá se dneska najít, že opravdu ječmen šťáva vlastně strávy dokáže čistit vlastně i šišinku. Jo, to znamená, že tady možná je to konspirační teorie, nevím, byl jako záměr v tom, jako aby jsme to propojení vlastně s tím zdrojem moc neměli, aby jsme byli vlastně lehčeji ovladatelní, ale tohle to právě umí. Jo? Tím pádem mám ten pocit, že opravdu to vědomí, aspoň já to tam mám takhle daný, že toto vědomí otevírá. No, jako já můžu říct, že prostě i ze zkušeností, já jsem prošel teďka nedávno zkušenost, že jsem to chtěl projít, takové jakoby přechod na pránu. A já jsem neměl cíl přejít na tu pránu a prostě být teďka pránista a nejíst nic, ale když by se mi tam objevilo, že to je moje cesta, jak jsem to chtěl udělat, udělal jsem si 21-denní detox, nebo pil jsem jenom vodu a to jako člověk vidí zase, to, že se mu rozšíří to vědomí, prostě to cítí, že ten prostor pro to vnímání, jasnost, živost a všeho se uvolňuje, protože to tělo, pokud my s ním bojujeme nějak, nebo pokud je zatížený, pokud je zanešený, jo, tak ono asi jako nám nedává tu základnu, aby jsme byli tou nejlepší anténou i na tady tohle. Takže a tebe to posouvalo, ty začal s tou stravou, ale protože pořádáš různé kurzy, různé lidi, vědomí, děláš jim přednášky, jak se potom dostala tady k tomu, nebo jak to pokračovalo dál? No, tak ta cesta zelená mě vlastně začala směrovat i k tomu, abych jako dost často vystupovala z komfortní zóny. A já jsem vlastně se tak jako pozorovala, jako kam až mě to nasměruje. A ještě mě zajímalo vlastně v té době, nebo nějaký čas, kdy jsem vstoupila tady na tohle, tak mě začalo zajímat i feng shui a očista jako taková toho prostoru, nebo jak být jako v pohodě a v harmonii i v prostoru. Jo? Takže začala jsem tím fyzickým tělem, jo, tam jsem se vyživila, vyčistila, najednou jsem začala být jako taková šťastná, míň unavená, zajímaly mě další jiné věci, jiné témata. A to feng shui mi tam tak jako přišlo taky do cesty přes jednu kamarádku a začala jsem vlastně navštěvovat školu feng shui Otakara Chocholi. Tu jsem navštěvovala rok a tam mi začaly docházet souvislosti týkající se prostoru, proč, jak proudí energie, jak je důležitý mít doma čisto a uklizeno, zase jsme tady u toho a jakým způsobem si můžeme blokovat vlastně energie, ať už vztahové, nebo pracovní, jo, nebo rodinné, jakékoliv zdravotní. Jo. Takže přes fyzické tělo mě to dostalo do prostoru. Takže si takhle užíváš to, nebo předáváš to i, že harmonizuješ prostě, řekněme, tu hmotu, to tělo, toho ducha, harmonizuješ ten prostor, děláš nějaké semináře nebo něco, nebo předáváš to lidem, nebo jakou formou? Tak ten záměr právě byl, že bych to feng shui ráda dávala, ještě to jsme měli vlastně úplně na začátku s kamarádkou, s Kačkou Randovou, kdy jsme chtěli dělat feng shui ve firmách. Protože já jsem se účastnila jednoho programu v Rakousku, kde se stavěly takové zajímavé stavby z hlíny, ale nebyly to jako hlíněné cihly, ale bylo to vlastně taková hutněná zemina, která dělala takovou pěkně vestvenou takovou malbu nebo kresbu, ale bylo to de facto jenom to, co se vykopalo ze základu, tak se vlastně využívalo na to, aby se z toho stavili dům, takový jako obnovitelný zdroj. Protože ten dům, nebylo to nikdy zatížený jako betonem nebo něčím takovým, ale byl to velmi zajímavý projekt.
A mě to jako napadalo v té souvislosti i feng shui, že bych vlastně tady tohle jako implantovala jako do té svojí práce. A tam jsem přišla vlastně k projektům, kdy opravdu ve firmách měli takové svoje jako meditační místnosti nebo takový prostor, kde ten člověk přišel a vlastně se tam tak jako sklidnil. A bylo to v rámci opravdu té firmy. To znamená, že ta firma dávala prostor lidem, aby jako se zase dostali k sobě do nitra a vlastně tím pádem oni zase jinak trochu fungovali a rádi, jo, jako v tom. Bylo to i motivační, jo, jasně, byl to, ono to dneska tak jde ruku v ruce, ale není toho moc, je, ještě. No, jako myslím si, že tady ještě opravdu ta společnost na to úplně nachystaná nebyla. Ještě tam jsou rezervy velký. Jako byl to výborný nápad, ale tehdy to nějak jako zkoušeli jsme to, ale málo, jako za mě málo, ale tehdy ta kamarádka říkala, že jí to vlastně úplně jako nedává smysl. Tehdy jsme se vlastně i rozdělili nějakým způsobem a mě najednou, mně by se to líbilo, ale sama bych to nechtěla dělat, jo, úplně jako v těch firmách tehdy, protože jsem jednak neměla za sebou takovou praxi, takže co se týče feng shui, tak jsem pokračovala v rámci jenom svých kamarádů a známých. A doma. A jak se teda rozšířila to na to, že pořádáš ty různé akce? No, ale vlastně vznikl název Balkon, Balance Connection, a vlastně úplně prvotní myšlenka vzešla právě v rámci ve spojení s feng shui, protože tam jsem se poznala s Jirkou Ledvinkou. Aha. Jo, já jsem to tehdy... bylo hned tak ze začátku? To bylo hned tak ze začátku. Tady to bylo rok asi byl? A to mohlo být v roce 2019 nebo 2018. Jo. A vlastně Otakar Chochola pořádal přednášku s Jirkou Ledvinkou, co se týče čištění prostoru. On to jako tehdy dělal a já jsem zase Otakarovi věřila, že jeho pozvaní hosté má smysl navštívit. Že to nebo žádný bejčka. No, takže mě to fakt zajímalo. Vím, že jsem tehdy byla na masáži a že mi tehdy něco udělalo s krkem, že jsem do té Prahy fakt jela, jako měla jsem zablokovaný krk po masáži, paradoxně, ale jako byla jsem nesmírně ráda, že jsem tam tehdy jela a Otakar právě říkal, že to byl jediný člověk, který, i když on jako feng shuista si měl pomoct se svým prostorem, tak říkal, že nedokázal spát jako v klidu na svojí chalupě, jo, kterou nějak koupil po někom a že vlastně až Jirka Ledvinka, když ho tam měl, tak mu ten prostor vyčistil natolik. Tak to ani nevím, že Jirka Ledvinka začíná s tím, že čistil prostory nebo jako všechno upřímně, léčil. On tehdy o tom mluvil, že, jako, že nechce být zařazen do nějaký léčitel, ale ty schopnosti takhle využíval, že, na začátku. No tak jako každý máme nějakou cestu a někam nás to vede a tehdy tam jsem se setkala vlastně s Jirkou a tam mi napadla myšlenka, že bychom mohli jako Jirku pozvat sem do balkonu a udělat s ním besedu živou. A to by první beseda tady s Jirkou byla, kolik jsi vůbec dělala a kdy byla první? Jako nepamatuju si úplně přesné datum, ale bylo to v tom roce 2019. Bylo nás tady 13 v tomhle prostoru. A to bylo tady, jo? To bylo tady, no. A bylo to teda jako úžasný. Jako dostali jsme to opravdu všichni napřímo a tehdy ještě Jirka nebyl tak známý, takže no jako jsme měli fakt to štěstí, že jsme byli na začátku toho setkávání a ještě jsme to tady měli asi třikrát. A dokonce jsme i s Jirkou pořádali individuální konzultace, že se mohli lidi přihlásit přes balkon a Jirka tady nám poskytl 2 dny, kdy se individuálně věnoval lidem. Ale pak už v momentě, kdy nevím, jestli v jakém pořadu, ale začalo se to lámat. Pak se najednou jsme pořádali akci s ním a tam už bylo teda 150 lidí na něho. No to myslím, že ta poslední veřejná akce byla v Olomouci, nebo předposlední byla na Pevnuse, nebo tam někde v tom sálu, ne? My jsme měli ještě poslední o prázdninách, se nám povedla minulý rok, takže já vlastně, než byl ten lockdown, tak jsem stihla udělat seminář s panem Klemencem Kubim, s Jirkou Ledvinkou, ještě se Simonou Babčákovou jsme tady měli setkání a 3.3. byl Jirka Ledvinka a pak se to všechno zavřelo. A o prázdninách se to rozvolnilo, takže ještě byla příležitost i o prázdninách se potkat. 3.3. byl tam, jak jsem se bavil. Ano, na Pevnost. Tam bylo poměrně dost lidí už, tam vím, že když jsem ti psal, tak říkal, že už je to plný, ale že se místa najdou. Ano. No, tak tam jsem já dostal ten můj, nebo předtím, když jsem viděl poprvé Jirku v tom,
na internetu. Jedna kamarádka mi furt říká, podívej se na něho, podívej. Já říkám, co s tím mají a tohle. A proto jsem byl na cestě, jak tam jsem měl ten nejsilnější změna, proběhla u mě, když jsem se podíval na to video, ani jsem ho neposlouchal, jenom jsem se podíval na tu video, na tu její ruku. A takhle prostě v prostoru se všechno změnilo. Mm-hmm. Takhle úplně, jako až zázračně. Moje žena myslela, že jsem se zbláznil, protože jsem okamžitě všechno pustil. A ona říká, co teď budeš dělat? Já říkám, no tu práci už ne, ta, co jsem furt chtěl s ním skončit a teďka už to jenom nechám, co přijde. A já jsem to hned vzal za svý, já jsem tam byl doma, jo, já jsem 20 let meditoval a prostě šel nějaký cesty, a spíš tu buddhistickou cestu. No a ten Jirka to bylo jenom docvaknutí toho, že mě zprostředkoval něco, co se prostě, co jsem prozřel do toho, nebo prostě co se stalo. A pak jsem říkal prostě, tak ona, moje žena, a co tady budeš sedět, jako čekat, ještě ta práce spadne z nebe. Já říkám, přesně tak, potom jako přesně tak. A taky mi spadla z nebe okamžitě nová a úplně super. Doteď ji mám na půl úvazku, mohl jsem se oprostit do toho balastu, toho placení sociálního zdravotního a teďka mám prostor a dělám úplně úžasnou práci s dvoma ženama v komunitním centru, kde máme super tým. No a, ale co bylo tam na té pevnosti, jak byla ta přednáška, jak jsem to takhle cítil, tak jsem i spišněl, jo, tehda v těch začátcích a prošel jsem takový rychlý kurz všeho možného, jo. A sebepoznání všeho, to nebylo jenom to, že člověk najednou opadly veškeré rušivé emoce, že měl nějaký klid nebo něco. Ale tam jsem přišel a moje otázka byla, protože jsem takhle cítil na Jirku, on se pořád, ptejte se na něco, jo? A možná, že jsi, já nevím, jestli jsi tam byla, jestli jsi to slyšela, tu otázku. A ta otázka byla, jsem dobře na cestě, úplně takhle jsem to cítil, jako teď jsem to chtěl to Jirku potvrdit, mm-hmm. Ten Jirka mi to zprostředkoval. A Jirka říkala, to se ani otce nemusím ptát, já když jsem se ho ptal, tak mě vždycky říkal, když se tak někdo ptá, tak ještě není, potom se neptá. A mě se úplně zbortil svět. Jo. Úplně takhle cítil jsem to. Teďka moji kamarádi vzadu, teď jejich myšlenky, všechno se úplně jako zesílilo. A doma dva dny jsem si sedl a říkám, tak jasně, co jsi dělal doteď? Nechal jsem vás to procházet, něco ti to má říct, ale ty jsi to neřešil, pozoroval. Takže dva dny jsem ten pocit pozoroval, rozpustil jsem. Ten pocit byl můj základní pocit, který jsem potřeboval já zvědomit. A ten mě provázel celý život. A Jirka prostě takovou otázku jsme se doplnili, i když to vypadalo, jako že se mi zbortil svět, ale prostě to mě úplně jako posunulo zase dál. Takže dvě věci. To, že jsem ho viděl, a druhá věc na přednášce, prostě jedna otázka, jedna odpověď. Super. No, v tom je jako Jirka jedinečný a úžasný, že je to fakt rychlý a napřímo, že tam člověk nemusí absolvovat nějaký složitý semináře, terapie, ale že to je fakt hned, pokud to zachytí. A mě tehdy hodně pomohlo v začátcích. A když vlastně jsem pak měla pokračovat balkon jako sama, tak jsem tady s ním měla taky to sezení individuální a absolutně jsem nevěděla, kam ta moje cesta vede. A on jenom tak, jako mu zase přišlo ty a to... Jako to určitě dělej, to je jako úžasný, jo, to, já to vidím, to není ani jenom pro Olomouc, já to vidím pro, ani ne pro republiku, to je mezinárodní, já to vidím mezinárodně, ten tvůj balkon. A já jsem se tady tehdy smála a říkám, děkuju, Jirko, jo, a jako byla jsem v tom, měla jsem tam takovou tu lehkost, jo, jako já hodně pracuju, nebo pracuju, to ani není práce, ale já třeba si něco jako vytvořím, nebo se tak jenom zamyslím nad tím, koho bych oslovila a najednou jenom si tak řeknu, no tak to jako ne, ale jako mám tam tu lehkost, jo, to by, jakože mohla bych, jo, mohlo znamená, by to být, ale jo. Ale mezinárodní, když tam byl Kuby Klemens a takhle, tak se to rodilo. Právě když jsme se potom po druhé sešli, tak on říkal, já jsem ti říkal, že to bude mezinárodní, no a vlastně ta myšlenka na pana Klemence Kubyho vznikla, když jsem byla na Colors of Ostrava právě v tom roce 2019, tak mě samozřejmě, když jsem si přečetla, že Melting Pot pořádá vlastně workshop s panem Klemencem Kuby, měl tam asi tři, tak na všechny jsem tam jako s manželem šla, protože jako to byla pro mě taková tak neuvěřitelný zázrak, ten jeho příběh a byla jsem vlastně i na té divadelní hře Brána života, jo, kterou doprovázel právě Ondřej Smejkal na didgeridu, takže jsem tam vyslala zase jenom myšlenku
A proto Ondřej Smejkal, on je takový šaman, ne? Nebo něco není? K Ondřejovi se dostaneme určitě. Aha, protože toho mám pořád taky v mysli, že s ním mám udělat rozhovor, jo? Jenom tak, jak to funguje, že já si to nevybírám, to prostě takhle taky padá. No mě to právě taky, ke mně to hodně taky takhle právě chodí. A tam vím, že jsem právě říkala, no Ježíš Klemensku, to by se mi tak líbilo, jako kdyby byl v Olomouci. Takže jsem napsala na vlastně kancelář jeho. No a protože jsem to poslala v češtině, nepsala jsem to anglicky, tak tím, že Klemence Kuby ho tady v České republice tlumočí paní Jana Barilov, která teda mimo jiné se mnou tam rezonovala, jakože se mi moc líbilo, jak to dělá. Byla velice roztomilá u toho, bylo vidět, že jako je nervózní, ale přitom ona má takovou krásnou češtinu, jednoduchou tím, že žije už 20 let ve Švýcarsku, takže ona velice dobře rozumí tomu, co Klemence říká, že navíc jeho žákyně a pracuje jeho metodou. Jo, taky mimo jiné dělá spoustu dalších věcí, k tomu bych se taky jako ráda dostala. A tak jsem tam vyslala myšlenku, napsala jsem na kancelář, oni mi odkázali na paní Janu Barilov, ta se mnou spojila, no a vlastně to nakonec dopadlo. No, tak jako normálně, permanentně, tam mám silný já, nutkání ti teď něco říct, jo? Ano. Jestli náhodou, a to Švýcarsko to ještě potvrdilo, jestli náhodou nechceš udělat setkání, jak bude možný, nebo teďka možná už bude možný, a jestli ti něco říká jméno Kristina von Drajen. Ne? Ne. Tak se podívej, jo, na její videa, jestli se ti tohle, a zkus si přes tu Švýcarku zjistit, jo, prostě to je švýcarská v uvozovkách bytost, a vyšly české knížky nějaký o jím životě, nebo jak se vůbec narodila. To je, vypadá holka, vypadá velikosti teenagera 14 let, jo, má 18 let. Uhum. Já bych řekl, že to je, když to řeknu tak nějak, když bych to měl zaškatulkovat, ale je to největší vědma tohoto století. Možná, že něco takového jsem zaslechla, ale no, jo, slyšela jsem o ní. Tak prostě si zkus na to, jestli ti to náhodou neosloví, protože mě normálně, já co jí znám, já ji sleduju, já ti můžu poslat nějaký, třeba já jsem jí překládal některé její věci, já ti můžu poslat a prostě to je tak motivující člověk k lásce a k tomu té transformaci, že to je neskutečný. O její zhlédnutí už dosahuje v německy mluvících, protože já sleduju německy mluvící země, protože jsem tam žil 13 let. A ta transformace je úplně rozdílná jako u nás. Ale tady jsou tam dva lidi, který, abych o tom mohl třeba mluvit díl, ale jsou tam dva lidi, který já beru, tak je Roberto Martinez, který je prostě Němec, napůl Indian, napůl Španěl, a který je úžasný, a ta Kristina prostě to je něco neskutečného. Já jsem dal na svůj Facebook, já teda teďka nechodím na Facebook, jsem vypl asi na 3 měsíce jenom tak, a dal jsem tam prostě přeložený texty a teďka vidím, že teď jsem se tam podíval po delší době a během chvilky tam bylo třeba jako fakt stovkový sdílení, že to ty lidi aj oslovuje. Tak jako třeba, jo, já jsem normálně ho vidím, já ho vidím tady v Olomouci. Já už jsem to viděl dřív, jo, a jsem přemýšlel, jsem tam jednou napsal, že bych ho nějak chtěl pozvat, ale nikdo nereagoval z toho managementu, asi co tam má kolem sebe ty lidi, spolupracovníky spíš, takové bytosti, tak zatím nereagovali vůbec na nějakou českou přednášku nebo českou reakci, já jsem to psal německy. A kdyby náhodou tě to nějak zaujalo, tak bych to mohl i pomoct. Dobře, děkuju. Já teda ráda propaguji i tady ty místní. A teď, kam bychom to chtěli se k tomu dostat. Ano. No. Tak jo. Nám řekni, co jsi tak nějakým způsobem pořádala a trošku nám popíš nějaké osobnosti, protože o některých se vůbec nemluví. Jo? Já to vidím na těch transformacích, to je tak, že máme takový nějaký vyvolený v úvozovkách a teď se to mění. Proto já jsem si řekl, já nebudu hledat ty vyvolený. Jirku jsem oslovil jednou a on mi řekl, že jak bude čas, tak se mi ozve. Tím to pro mě skončilo a říkám, tak buď se ozve, nebo jak uvidíme. Ale já bych chtěl i ty, kteří nejsou tak vyvolení a tak vidět a je nás tady hodně. Jo? A Olomouc je krásné místo, tak by mě zajímalo právě proto i to pozadí tady zatím. Jo, no tak mi samozřejmě do života chodí nádherní lidi, jo, jako musím říct, že všechno je jedna perla vedle druhé a je to jedno, jestli je známý nebo není známý a teď třeba zrovna, kdo mě tak napadá a velmi ráda s ní spolupracuje paní Jana Látalová, která dělá léčivé malování v galerii Šantovka a mimo jiné se zabývá ještě dalšími projekty. Ona žije ve Vojnicích
A tam vlastně teď se jí dokázalo udělat taky krásný projekt týkající se znovu obnovení alejí. Jmenuje se to na Facebooku Živé cesty alejí, kdy na základě podpory těch místních obyvatel a i jako jejich známých dokázali vlastně vyřídit nejenom povolení, ale vysázení nádherných lip a dubů a jako krásných alejí obnovení, které vlastně mají i souvislost hlubší, protože třeba zrovna z těch Vojnic byla poutní cesta do Mariacel, do Rakouska, takže je to ještě takové propojené jako historicky, dokonce z toho jejich domu se vypravovaly vozy. No, takže se jí to povedlo, je to moc, moc hezký projekt, moc ráda se mi v tomhle taky podpořila a spoustu dalších lidí. Takže ona, jako když už, je to, když už to tak jako jde ještě za tu hranici přes nějaké léčivé malování, jo, dostane se človíček tady k tomu, já jsem tam vyráběla pro ně nějaké banery reklamní, ještě teď pracujeme na další etapě. Takže spolu tvoříme vlastně tu grafickou část. To je krásný projekt. No. Krásný, nádherný a vlastně začínají oslovovat i podnikatele, kteří se chtějí jako taky nějak spolupodílet, jo, tak je to hezky rozrůstá. Vstoupím. Prostě teďka to téma, ta příroda, naše energie přírodní, se prostě tyhle měsíce, téma země, Gáji, absolutně, toto je to téma. Jo? Ani tam není ta důležitost, co my si myslíme, jak jsme teď důležití teďka v té transformaci, protože ta nová generace převezne, ona se rodí, ty děti se rodí jiný. Takže my nejsme tak důležití, jak si myslíme, jo? Teďka, že my musíme to převést někam, to vůbec tak není, tohle to téma. My jsme teď důležití, opravdu to propojení, být tím prostředníkem mezi tou energií té přírody spíš, než tady vyřvávat a dělat revoluce. A toto je úplně super, co mě oslovuje. Jo. Každý, když začne takhle od sebe úplně těmi malými drobnostmi, jenom úpravou toho svého okolí, nebo už v té, jako ona šla už do té obce, jo, nebála se a jako našli se tam vlastně lidi, jo, šli, jo, že vlastně ten starosta, to družstvo, jo, se kterým potom nějak komunikovalo, všechno šlo velice hladce. Jo. To jenom ukazuje, takže pokud je to dobrá věc, tak se to opravdu daří. Tak... Což třeba před 5 rokama by už jenom na těch razítkách nějaká se to zastavilo. Jo, a je to vlastně bez dotací nějakých evropských, jo, zkrátka si takhle poradili jako ti místní a ještě vlastně si zasadili jako ten svůj rodový strom. Je to moc hezký, dá se tam dělat různý okruhy, procházkový, jo, teď se na tom pracuje a dokonce, jak se to propojuje nádherně, ještě zase rozšiřuje, je to, že se jí vlastně ozvali z Ultreji, že prakticky tou cestou, kde vede ta alej jedna, že bude vlastně procházet i jako ta svatojakubská cesta, která vede do Santiago de Compostela. Jo, zrovna to úplně zapadá. Takže jako z toho jsme měli obrovskou radost, že jsme na tu mapu, vlastně na ten banner mohli přidat ještě ty mušličky, jako ty modrožluté, které vedou tady na tu cestu. To je úplně zase pro mě další inspirace. Tak jako vykládej, jo, další. No krásný, no, takže to o Janičce tam bych mohla mluvit fakt dlouho. I to léčivé malování je úžasný. To byl vlastně taky jeden z mých procesů, jo, že jsem si dovolila, šla jsem v Šantovce jenom tak kolem galerie, a teď jsem tam viděla léčivé malování, co to tak vlastně... Ona má nějaký takový ateliér nebo něco, ne? To není její, ona tam má jenom možnost vlastně 2 dny nebo 3 dny v týdnu. Tam poskytuje vlastně to, že lidi povzbudí v tom, že každý umíme malovat krásně. To je úplně úžasný v obchodním středisku, kde tam to... Je, ano, je to jako ráj. Ale v té Šantovce se děje celkem dost věcí. Myslím, že to divadlo tam taky pořádalo nějaké přednášky, nebo to je mimo tvůj nějaký obchod? Já jsem, nevím, jestli jsem v Šantovce, myslím, že nepořádala jsem tam asi. Ale vím, že tam někdo tam jako taky něco jako dělal. A teďka jsem se chtěl zeptat tak dalším, teda, který se ti tady v tom našem kraji dostali. Ano, takže zase jednou jsem navštívila zimní slunovrat v Praze na Karajmy, pořádala. A tam se mi velice líbili jako ti muzikanti, takže ta hudba k tomu, jako bylo to nádherný celý. A moc se mi líbil vlastně Miloš Vacik, co vlastně nám doprovázel Maoka, takže to bylo krásný. Tak jsem si říkal, to by bylo hezký, jako sem přivést, pozvat Miloše Vacika. A Miloš Vacik přijel, taky to měl v pevnosti poznání a ještě s papi s Niasem. Takže jsme pořádali takovou moc pěknou akci ve spolupráci ještě s Markem Cinkem, který dělá zase ty úžasné sochy bytosti nádherné. Takže jsme propojili jako takovou vlastně bytosti Marka Cinka s hudbou a dalo se u toho i tak jako
se pohybovat, takže bylo to moc, moc pěkný. No, takže za to jsem byla ráda, že se mi líbí, když je to takové pestré. No. Tak pokud jako, ještě máte nějaký plány na léto, na takové věci, tak teďka, když jsme víc ve spojení, tak mě můžeš i dát nějaký avízo, že jsme mohli tak něco natočit. Jo, tak to, by bylo, to bych byla moc ráda, určitě. No. Marek Cinko, toho mám ve viziru pořád, akorát se nějak míjíme, takže protože mě to umělecky zajímá, sám maluju a pro mě to je, já jsem tam chtěl dotáhnout víc na transformace těch umělců, ale nějak se mi zatím vyhýbají, takže to bude možná později, jo, ale toho si nenechám asi utíct, protože ty sochy jsou úžasné, jako, to prostě mě to oslovilo moc. No. Já jsem tady dokonce měla půjčenýho mistra, jako od něho, sochu jeho osobní a nevím teda, možná, že už šla do světa a bylo to taky velice příjemné a zajímavé pozorovat to, když někdo přišel do balkonu, tak ta socha ho buď úplně přitahla jak magnet a tady lidi třeba seděli a plakali u ní, anebo naopak je to vůbec nepustilo přes schodiště, jo, že úplně se toho bojím. Super, <jo. laughs> takže to bylo krásně jako vidět to zrcadlo. Já jsem měl taky takolikrát s obrazama. Teďka jsem měl krásný zážitek s obrazem, jo, prostě dělal jsem vědomý pochody v přírodě tam kolem nás 1.–8. máje a tak se sjeli lidi, který vůbec neznám, prostě pozval jsem takový nějaký příznivce mojeho YouTube kanálu. No a tak přijeli, jak jsme udělali, tam máme krásné magické místa a bydlím to kolem toho Bouzova, tak tam jsou jeskyně, krásné jako místa, které ani lidi neznají, ani v okolí. Tak jsme prošli, no a přijela tam jedna a říká, já bych chtěla koupit příteli obraz, kterým se rozešla, tak nějak pila ještě to dát dohromady, nebo nevěděla, jestli se má vrátit, nebo nemá vrátit k němu, ale že by mu chtěla něco udělat pěkného. A že to neumí vůbec vybrat a že by to bylo, a ona nějak nerozumí obrazům, ani necítí nikdy nic. A já říkám, OK, a pak mě došlo a říkám, ten přítel, tak jsem se něco zeptal a ona se dívá na nějaké obrazy a říkám, tam nahoře je taková. Já jsem to taková křišťálová energie, já jsem to trochu zmíchal kristovou energií a tak jsem to nějak cítil. Tak než přišli ti ostatní, jsme šli nahoru a ona se podívala. Když se podívala na ten obraz, říkám, mě se tak klepou nohy, ona se úplně třepala. A já říkám, proč to nemůžeš vybrat? Ještě se mi říká, že on tě buď osloví nebo neosloví. Jo? A odvezla si ho a říkám, mám mu ho dávat? Já říkám, ne, nech si ho, ten je pro tebe. A ona si ho jako nechala. Když tak tohle uvidíme. Jako to. A u těch soch třeba toho Marka, jo, který se bavíme, tak to taky tak jakoby... Já jsem to tak, já to ani necítím u svých obrazů, asi jak ti druzí, ale takhle to vnímám, že tam si ty lidi přichází pro něco, s něčím jsou konfrontováni, že ty sochy jsou opravdu hodně živý. Úžasný. Já jsem právě se rozhodla, soused pokácel nádherný ořech, který byl vedle v zahradě a bylo mi to líto, já jsem to fakt obrečela, a protože nám dávali vlastně, kdy to bylo, zahrada je rozdělená jakože mladí, staří v uvozovkách a ti staří nám dávali ty ořechy a ti mladí to jako skáceli. A mně to bylo tak líto, skáceli ho tak, že tam zůstal opravdu ten velký kmen, a tak jsem je poprosila, jestli bychom si ten kmen jako pokácený teda jako s tou korunou pryč, jestli bychom si ho mohli vzít, a pak bych chtěla teda fakt, jsem se domlouvala s Markem Cinkem, že bych byla moc ráda teda jako kdyby... No, ořech je na řezbu dobré, on má krásnou kresbu. Čas, a i kdyby se mu chtělo, protože já myslím, že on taky potřebuje nacítit ty věci, ale my jsme celkem kamarádi, jako jezdívá k nám i pro vodu, protože máme opravdu dobrou vodu. Studánku nějakou? Ne, máme klasickou studnu, jo, bydlíme v Chomoutově a hodně lidí nás zrazovalo od toho, že tam dobrá voda není a já jsem měla velkou důvěru a moc jsem si přála, aby ta voda byla dobrá. A je úžasná a kojenecká. Takže takhle se ty věci tvoří. My máme Vodmírově z vodovodu, ale my... To je kopec, kterýmu říkám pyramida, a tam je i skála, která je prostě v úhlu pyramidy a z toho jakoby pramení potok, který vytvořil Javořické jeskyně kompletně a z toho kopce na druhou stranu vede voda, která potom jde do toho vodovodu. No a takže my jsme první, jako kdo to odebíráme a ke mně přijdou lidi, napijou se vody, borec, který byl na práně, nejí, jeho tělo jasně říká, je citlivý na všechno, co přijme. Chodí bos prostě roky a tohle a jak říkám, jí jenom syrovou stravu trochu a na vodu je háklivý. Já se napil z toho vodovodu, té mé vody a pořád upil. On říká, když to moje tělo chce, tak to máte asi dobrou vodu nebo tak. Jo. Takže tam o vodě to dneska je, že ty témata kolikrát a ta voda
dalo by se říct, ještě před 5 nebo 10 rokama, já už jsem to viděl, že snad ani ji neudržíme nějak. Jo. Už to bylo, tak, lidi s tím tak plýtvali, tak nějak se chovali k vodě se samozřejmostí, že prostě to je samozřejmost, bylo sucho a tady ty věci. Jak vnímáš teda ty vodu? Jako je úplně nejvíc, jako voda je neuvěřitelně pro mě očistná věc a jako povzbuzující a ráda sleduju řeku, máme taky kousek za domem, to proudění té řeky a tam jako se vidím v tom, jo, to chodím i do studené vody už leta, už asi 8 let, byla jsem inspirovaná jednou svojí kamarádkou důchodkyní, která chodila i v zimě do vody, teď už je to takový jako hodně moderní a boom a podle Wim Hofovy metody hodně lidí začalo se otužovat. A já jsem tehdy začala jenom tak se namáčet i ve studené vodě a právě na základě tady té inspirativní ženy. A ohromně mě to, vždycky jsem se i bavila, i prosila si jako vodu, jo, děkovala, vděčnost, jako vděčnost je moje jedna z vlastností, kdy jsem fakt vděčná za cokoliv, co mi chodí do života, ono mi to potom narůstá. Takže jako právě jsem se takhle byla vděčná a chtěla s tou vodou, aby byla dobrá, vyšlo to, jo, teď jako chodím hodně k vodě, no vodu jako miluju, jo, a voda je základ života. Super, no, no. Já taky vodu, já prostě i sůl, vodu, třeba koupele, já tam dávám půl kila, třeba kilo soli, když potřebuji, já to cítím, že to tělo to potřebuje, ten jo, dobrou sůl a tu vodu, jo, a ta blbá vana pro mě je úplně relax. Jako. A samozřejmě potom i ty úrovně v té přírodě, to je úplně úžasný. Ta voda, jako to je součást, to je ten tok té přírody, dalo by se říct, no. To jsem taky chtěl mít kolikrát. Rybník, jo, jsem měl jeden statek, tam jsem chtěl mít rybník, aspoň potuček musel být. Je ta úcta na místě určitě, no, tady k těm zdrojům. Takže budeme pokračovat v té paletě těch lidí, kteří tady prošli tou Olomoucí, nebo... Balkonem. Balkonem, jo. No. Takže... To má i, je to jako balkon, jako... Balance connection. No. Jako ale má to i ten jako balkon, jako, ale ne úplně, ale nějak to tam tohle, tak ty dostáváš ty lidi na to pódium, na ten balkon, a můžu takhle promluvit. Jo, já jsem moc ráda, když můžu podpořit lidi, kteří právě třeba nejsou tolik známí a dělají fakt pěkný projekty. Třeba teď taky se mi moc líbí spolupráce s Eirou Flavum, která taky jednu dobu působila u nějak, jako delší dobu u Karajmy a taky pracuje s olejema, dělá různý semináře. I na Slovensku jsem se účastnila jednoho na bráně, kde opravdu jste jako spojení s přírodou totálně, jo, kde se dělají očistné věci různý, takže takový doporučuju zase se podívat více, spojit s tou přírodou i tady přes tu ženu a děláme právě i kruhy, takové jako rituální kruhy, takové té podpory toho ženství, ale je to i pro muže, tak za to jsem moc vděčná, protože to je pro mě takový člověk taky velice čistý a co má co předat. Rozhodně také mám s ní rozhovor. Tak to je jako dobrý, že se tady tyto lidi zmiňují, protože jak jsem říkal, ta škála toho dneska, kolik lidí tady máme dobrých nebo vědomých, který se snaží nějaký na úrovni pomáhat. A myslím si, že ten zájem teďka přes ty média jako toho YouTube je velký o ty nějaké inspirace, takže je dobrý i to dělat. Někdy to je až moc, že si nedovedou vybrat, ale já si myslím, že každý tak i v tom okolí, když se takhle rozhlídne, třeba blízko tady těch lidí, o kterých mluvíš, tak se můžou inspirovat přímo v tom svém okolí. Nepotřebují někde jezdit prostě do Ameriky nebo Prahy na seminář, ale rozhlednout se kolem sebe. A to je dobrý ty lidi ukázat, no, nebo zprostředkovat. Tak, a co řekneš tak třeba k tomu Olomouci, jako k městu, Olomouci. Nebo k té Olomouci, tak, no to je vždycky, když přijedou, já teď bydlím té Konice, a tam, když přijedou, tak to sklonilo taky špatně. K té Olomouci. Olomouc je krásné město. Olomouc. Já to beru jako energeticky, že to je jedno, jako který se teďka jako i vyzvihlo na takové té energetické úrovni jako magických měst. A ono to ukazuje i ten zájem, třeba již před 2 rokama sesílený zájem turistů, jak se ta Olomouc probouzela, vždycky byla v ústraní těch jiných měst, co se týká toho turismu. Jak to vnímáš ty, nebo něco nám o něm? Já vnímám, že to je fakt teď hodně o lidech, že Olomouc je plná jak kreativních lidí,
že hodně začínají být ti mladí jako kreativní a že vlastně mají tady co nabídnout, aby to právě přitáhlo ty lidi jako odinut. A že se to fakt tvoří víc na té energetické úrovni, že ano, jsou tady historické stavby, krásný, spravila se centrum, ale není to jenom o těch budovách, jo. Já to cítím energeticky, že je tady fakt dobře, že se tady lidi cítí pěkně. A bereš to třeba spojený se Svatým Kopečkem třeba, nebo si říkáš, OK, ne, to je moc na mě křesťanský, nebo jak to pojímáš? Jako každý, ať jako to má, jak to potřebuje, jo. Já nechodím třeba do kostela, chodím se podívat občas, když jsem v jiné zemi nebo v jiném městě a přitáhne mě to, tak se tam jdu podívat, zapálím svíčku s nějakým svým třeba záměrem, ale jako každý to má, jak chce. Ale pod Kopeček chodím třeba ráda, že tam je to velice příjemné místo, určitě je jako silový. Já si taky myslím, že je ta dominance bude toho místa, to, že to tam postavili jako, a že tam byly ty poutě, svědčí o něčem, že i ti předci to tak nějak viděli. Já jsem tam jednou měl takové fakt krásné mystické zážitek, ale už v 80. letech někdy. Prostě jsem šel někde z nějaké buď zábavy tam nebo okolí a vyšel jsem tam večer a teďka jsem si stoupil, jo, někdy v noci, třeba ve 2 hodiny v noci a teď ta Olomouc dole a to byla taková viditelnost, takový panoráma, jak svítila, blikala ta Olomouc dole a jsem stál sám a takový ticho, že to bylo něco jakoby úžasného, ten pohled, mě to připadalo, jako jsem si připadal, jak kdyby byl někde v Los Angeles a díval se, víš, jako na to, jak to bývalo vždycky někde v tom Hollywoodu, že se tam někde líbí. Jadule je to město, takový ten pohled prostě světácký. Já jsem tam cítil, jak kdyby fakt ten celý svět se mi teď otevřel a patřil. A pak jsem sešel dolů, šel jsem spát, že, ale na druhý den ten pocit byl velice silný. Jako dlouho až teď jsem si na něho zase vzpomněl, že mě doprovázel, takže myslím taky, že to je slovo město. No a ještě teda, vrátíme se si k tomu Jirkovi Litvínkovi, protože to jsme tam nějak, že začala s ním spolupracovat a jak ta spolupráce pokračovala, jak pokračuje dnes? Tak Jirka má jako svoji vlastně stránku webovou Naděje člověka, kde si svoje akce vlastně organizuje sám. A tím, že my jsme takhle byli spolu na začátku a já mám pocit, že nebo i lidi se třeba ptají, kdy bude Jirka Litvínka, tak si jednou za čas zavoláme nebo dáme vědět, jestli spolu něco neuděláme. A teď byla ta příležitost dělat online akce, takže jsme měli besedy, ještě máme jednu besedu naplánovanou, pak si dáme nějakou dobu pauzu a udělala se právě taková skupinka lidí, kteří jako pokračují, takže se to vyvíjí, má to určitý vývoj, což je prima a zrovna jako včera to bylo moc pěkné, hlavně v tom, že už se neměli řešit extra nějaké nemoci, ale už jako abychom to posunuli, aby jsme se prostě odpoutali od nemocí a prostě šli dál, aby jsme se pořád prostě nebabrali v tom, co nechceme, jo, nedávali tomuto energii. Jirka přímej, jasnej tady v těch věcích. Někdo si myslí, že to je až moc přímý a jak to teda má, tak jednoduše udělat. Ale v tom to je právě. Jo? A to znamená, že se nemusí obát ani ti, co to nechápou, ani ti, co to chápou až moc. Prostě ono se to projeví a když jsou ty lidi trpěliví a jdou tu svoji cestu, tak se jim to poskládá. Nebo poskládá. Jo. Jako hlavně to jako pustit, no, nevědět, co bude, no, nechat to jako chvilku na sebe působit, no, dost, jako to, co ty si zacítil s ním, tak to jako lidi hodně řeší, že vlastně dává těm lidem tu odvahu, jo, to je asi to nejvíc, co nám bylo vzato, bylo, že jsme vlastně že jsme se dostali do situace, kdy jsme zapomněli, že máme nějakou sílu a nechali jsme se vlastně jako v vozovkách zotročovat tím, že nám vždycky musí někdo poradit v tom, co máme dělat. A ještě to prakticky pořád plyne. A on je jeden z těch lidí, stejně tak i bych řekla Jana Barilov, kteří opravdu dají těm lidem tu sílu toho rozhodovat se za sebe, za svůj život, jak to chci v tom životě mít. A pokud to člověk už jako nalezne
a dovolí si, že ano, to jsem, to já mám tu moc tohle udělat nebo dělat, co mě baví, tak pak už je to snadný. Jo? Jako nejtěžší je právě se přehoupnout přes ten okraj. No, ano, ano. Ono už je to potom takový samočistný proces. Mm-hmm. Jo? Jasně. A pak je to, ono to pak ještě občas napadá, jo? Že pak to ještě tě to zkouší nějakou dobu. Ale jak dokud jsme v těle, tak prostě, dokud jsme v tom těle, že? Tak prostě tady je ten život podmíněný vždycky něčím. Jo? To, jako ta úroveň toho bytí je takhle. Proto jsme si to i vybrali a je to úžasný. Jo? Já to vždycky říkám, že to je úžasný tady fungovat na této planetě. Jo? I ta podmíněnost je krásná. A tu jsme zažívali, když jsme hráli třeba jakýkoliv hry, prostě jeden prohrál a jeden vyhrál. Jo? Takže jak lidi řešil dobro a zlo, to prostě není, že by bylo dobro a zlo. To je ta možnost. My můžeme přes tohle, jaký by byl svět, kdyby jsme někde byli a jenom být, nekončící život, žádné emoce a jenom byli bychom jenom energie, které by byly telepatické, co všechno mají udělat, to by udělali. Tak proto jsme si to vybrali, aby jsme se dostali do této úrovni. Tady ty možnosti jsou jiné. Já vím, že to je trochu boj, ale když to ten Jirka, jako, jak nás nebo lidi motivuje, když jim to se otevře, tak se dostanou k tomu, že si to můžou všechno užívat. No, svobodně. Já jsem zrovna dneska přemýšlela u ranního cvičení, že mě bolí za krkem a teď mě bolí ruka, zápěstí a říkala jsem si, to je tak úžasný, že jako mám to fyzické tělo a že ho jako můžu takhle procítit i tou bolestí. To jsou úplně proti nám. Jo, takže jako to bylo pro mě takové poznání dnešního rána, kdy jsem vděčná za své bolesti, protože kdybych je neměla, tak jako nejsem asi v tom fyzickém těle. Nebo si toho tolik člověk fakt neuvědomuje, a jsou to i ty ukazatele a ty věci, které nás pořád drží na té cestě, protože kdyby bylo všechno OK, tak, jako, tak co? Tak nakonec bychom mohli, tak si budeme doma, pít si tu vodu, užívat si to, ale když v tom vidíme smysl, když nás něco jako by posouvá, protože ta transformace je teďka intenzivní, teď i tento měsíc je velice intenzivní na úrovni těla právě. Když se zmínila teď o těch bolestech, tak se nám to trošku přeskládává a ozývají se některé věci, které už se třeba díl nemuseli ozvat, anebo atypické věci se projevují na těle, ale nejenom u nás, ale i u zvířat. Tak jsem se teďka všem poslední asi měsíc nebo 14 dní. Jo, oni takhle taky transformovali, takže to tam bylo možné vypozorovat. A já své tělo cítím teďka dva dny, jsme den před úplňkem a ne, že bych se nějak jako chytal, ale vůbec nežiju tady těma věcma nebo předpověděma a vždycky to beru takový nějaký, že to je součást té hry, že tady máme nějaký cykly a tak jsem cítil to tělo, fakt. Už, buď jsem teda fakt starý, už stárnu, ne, ale cítil jsem, a jak ty říkáš, přímo normální zápěstí, který jsem dlouho, ne, jo, tak zápěstí a tady trochu zatuhlý a vůbec, já se mi nechtěl ani stávat nějak pořád. Jo, jako ty tlaky a nějaké věci tady probíhají kolem nás, ale i včera dokonce padl ten dotaz tady na to téma, že to tam cítila, jako mluvila mi taky z duše trochu, že slunce jako je nějaký, když svítí, tak je jako hodně ostrý, jo, že prostě ta příroda jako se tak trochu jinak teď chová, jak kdy je to taky mocnější a silnější. Ale je to, ano, Jirka říkala, že se tady něco jako děje, ale že si toho jako že to nemusíme úplně řešit. Všímat. No, že... Jako já jsem viděl, já jsem dneska dostal na Messenger dotaz a to byl takový dotaz prostě konkrétně tady těch věcí. Ale nejenom ten dotaz, ale teďka to šrotování, jako jak to všechno, a jak to mám pojmout, a proč, co mi to říká, a takové ty věci. A jsem tam psal, neřeš to hlavou, pust to, nech to, buď trpělivá. Tak jo, děkuju. Možná vytrvala, nebo jako v klidu trpělivá od slova trpět. No, ale jako ta trpělivost jako v tom globále, já to zase, jo, spíš já to zase nechtít to jako hned. Na tohle. Ta trpělivost, já si sám sobě říkám, prostě pro mě to je neoblíbenější vlastnost, trpělivost. Dřív to nebyla, jo, a naopak dneska si užívá. Jo. Protože jako co by bylo, kdybychom to teďka někde, jako, jak si očekáváme, převrátili někam, nebo padla vláda, co by jako bylo lepšího? Nic, byla by to pořád cesta dál. Proto jsme si to vybrali. A nejdůležitější je ne to, co se děje venku, nebo co se děje tady v tom, ale nejdůležitější je, ať my se osvobodíme. No, pak už ti to...
No, pak se ti to prožívá líp, že? Než bez, když jsi omezená. Ale hodně lidí na sobě pracuje, to je super. A hodně lidí pomáhá takhle lidem. Jo? Ten Jirka je v tom, dalo by se říct, dneska takovej až jeden z nejznámějších, protože má obrovskou popularitu i na těch YouTubech. Vidíte, že to zhlédnutí je. Samozřejmě to přivede i pár kritiků, kteří říkají, jo, protože je tak výrazný v tom, ne v tom projevu, je, ale v tom, co se kolem něho děje, a ty videa má 100 tisícový zhlédnutí. Mm-hmm. To znamená, je logicky, že to přinese nějaké kritiky, ale já jsem ten, kdo vždycky se bude snažit toho jako Jirku mluvit o tom, že to je jedna, fakt jedna z osobností, která tady motivuje. No, jedna z těch osobností, takhle, i když to nerad vyzvihuji někoho. Jo, tak musí, všechno je v rovnováze, to znamená, že ta kritika je taky v pořádku, a pokud člověk se naučí to nevnímat, necítit jako něco, co se mnou, co mi vadí, tak je to taky v pořádku to přijímat. To jsem taky zažil na svém YouTube kanálu. Ale ono nejde, jestli to tam, já jsem na to reagoval, jako určitou dobu to člověk reaguje, protože už jsem nechtěl ani vyrovnávat, ani jsem nechtěl toho člověka měnit k jinému názoru, ale spíš vyrovnávám tu energii a dávám mu ten odraz, který on dává, ne tím způsobem, že mu říkám tak a tak to je, ale prostě dám mu tam nějaký odraz, jo, ať neřekne, že ta komunikace neproběhla, ale pak člověk jako stejně přijde na to, že čím víc by těch komentářů bylo a čím třeba ten YouTube je populárnější, tak tím zjistí, že ten čas tam nemusí dávat, jo? Protože ono se to stejně děje samo, každý si nachází to svoje a vyzrcadlí, když ne u mě na kanálu, na odpovědích, tak se to vyzrcadlí někde jinde. Tak pokud i ta kritika tam je, nebo nějaká reakce, tak samozřejmě, že se to toho člověka jako dotklo. Jo, i když reaguje tak, jak reaguje, tak vlastně, no, ale kdyby se ho to nedotklo, tak na to ta reakce no, není. On se to dotkne, ale já když bude reagovat sebe líp, tak to taky řeším, v uvozovkách. Ale to si, mě to něco říká. Jo? Mě třeba každá, to nemusí kritika, ale když mě někdo něco napíše a to vidím jinak, tak mě to něco říká, když ještě reaguju. Já rád zareaguju, ale v plném uvědomění toho, že mi to něco ukazuje, a já si to jako dneska jenom zvědomím, a mě to stačí. Jo? Beru to spíš, jako, že to byla... Všechny věci, které se dějí venku, jsou pro mě učitelé. Všechny, které se dějí mě. Každá. No, každá prostě. Jestli je to dobrá, špatná, dobrá, motivující, ta taková, co se mi nelíbí, je, tak tohle ještě jako se mě děje pro to, abych to nezpracoval už, ale abych to vědomě zvědomil. A kdy tobě se vlastně událo tady to, jako ten přechod jako z toho normálu tady do té sféry? Do té sféry to bylo, jako to bylo u toho Jirku. To byl ten rozhodující. To byl absolutně... Ale tak to jsi byl už předtím na nějaké cestě? No. Já jsem někde od roku... moje cesta je taková... V 98. roku jsem se rozhodl prostě, protože jsme žili v Německu, že jsme emigrovali na západ a zjistil jsem, že tam tu svobodu taky nenajdu. Tak jsem se rozhodl, že všechno zase udělám nějakou změnu a šli jsme do Španělska, jsem začal meditovat v horách a prostě potřeboval jsem se sklidnit, protože já jsem pracoval 18 hodin denně a byl jsem ve svých 35 letech unavený, přepracovaný, píšelo mě v uších. No, tak jsem udělal změnu, něco mi řeklo, udělali změnu. Jeli jsme do Španělska, tam jsme strávili zimu v horách a pak jsme se po 13 letech vrátili zpátky do Čech. Vyčistil jsem si hlavu, měl jsem tam první vlet a začal jsem se věnovat meditacím. Ale já jsem od začátku rychle pochopil, že ty meditace, že nejsou o tom, že něco následujeme, že něco čištíme, i když jsou takové meditace, že nás to sklidňuje, že jde jenom vědět, být v úvozovkách tím pozorovatelem té mysli a nechávat ty věci v přirozenosti. A to si myslím, že to bylo největší jakoby moje osobní neštěstí, ale asi tak na cestě měl, že přesto, že všichni mě říkali, třeba musíš dělat tohle, tohle, tak já jsem si to dělal podle sebe. I moje žena mi říkala, ty si to děláš, jak chceš, naši mistři to říkají takhle. A ty si s tím děláš. Někteří říkali, to je pýcha, jo, on nechce dělat tady ty věci, jemu se nelíbí, on si to chtěl dělat podle sebe. Ale když jsem potom na ty buddhistické mistry jezdil a najednou jsem cítil, že když nedělám nic,
tak ta rezonance s tím stavem prostě tam je a já jsem věděl, že to je ono. Jo? Že jde o tu rezonanci. Já jsem vždycky přijal nabitej z tohoto. Jo? Já jsem tam sedl, já jsem nedělal, co oni říkali. Já jsem tam seděl a prostě jsem všechno pouštěl. A tyhle meditace mě dostaly do určitého bodu asi, kdy jsem se podíval na toho Jirku a tam proběhlo něco, co bylo... Ty prostě víš, ty jsi věděl v tu sekundu, že je všechno jinak. Jo? Prostě. Ale každý má ten postup probuzení jiný. Jo? Každý má individuální cestu. Já jsem teďka měl, ke mně přijel jeden metalista a rád o tom mluvím, na návštěvu nějaký metalisti a ten říká, já jsem seděl, na louce jsem sekal, ale jsem byl unavený a prostě jsem návštěva? Ne. Tak jsme tady v centru Olomouci a kdybyste diváci slyšeli auta, že tady jezdíjou, tak to, jako jsme v krásném místě, jo, jsme kousek od náměstí. No a tak říkal ten metalista, já jsem sekal trávu, byl jsem nějak unavený, sedl jsem si na tu louku, že si odpočinu a já jsem vůbec nevěděl, kolik jestli uběhly 3 dny nebo 3 hodiny a prostě prožil probuzení takovým způsobem. Každý úplně. Někdo postupně, vrstvičkama, prostě tím svým životem, inspirací. Proto ani není na to návod. Není, no. Jako jediný návod a doporučení, aha, který bych dala, je opravdu, pokud člověk jako třeba ještě není úplně přesvědčený nebo už jako zodpovědnej sám za sebe, že žije fakt svůj život, tak je dobrý fakt se obklopovat lidma, kteří vždycky jako tě zvednou. Jo? Takže já, když jsem padala a když jsem si nedůvěřovala jsem ani projektu, ani sobě, ani procesu, tak jsem se vždycky šla chytnout nebo někde jako nabít mezi tady ty lidi, kteří jsem věděla, že ano, to je ta cesta, kterou já jako chci, jo? A už tam jako nikdy se vracet. Jako no a tak to jsem měl taky. Tak, mm-hmm. A dokonce je to velice inspirativní a je to dobrý zrcadlo mít kolem sebe ty lidi. Mm-hmm. Hlavně, který to jdou, jo? Ne ty, který nám jenom zrcadlijou, že třeba máme jít z práce pryč, že tam je velký stres, to je taky dobrý, ale i ty lidi, já jsem společně s těma, třeba když jsem byl v tom buddhismu, tak my jsme budovali centra, prostě, že z dobré vůle a to všechno mělo taky svůj smysl. Dneska tam nejsem v žádném společenství, jsem tak nějak sám za sebe, ale prostě mám to rád, jo, i ty lidi. Jsem rád, že jsme něco vybudovali, že tam lidi meditují, dneska to využívají, dělají tam nějaké odosobnění, jo, a meditační kurzy, a tak si to člověk užije. Ale v té době, když jsem to budoval, tak jsem potřeboval nějaký, který mě ukážou, jak ten Pavel funguje, jo, že chce všechno za každou cenu, jo, že je takovej, že si nejradši dělá věci sám, jo, a já jsem potřeboval to společenství těch lidí, a abych se otevřel, abych nebyl takovej, jo, prostě pařec, samotář. Jo. V té době jsem neuměl ani pořádně jako obejmout opravdu pořádně moji ženu, jo, protože jsem byl jakoby, v tom svým. Že? A to ti všechno ty lidi ti jako, jo, zrcadlí a pomůžou. Jo, stejně naladěný, to je super. No, tak ještě možná něco tak jak k tomu, nějakou, nedám otázku, řekni nám něco ještě tak třeba na závěr. Na závěr. Co tě napadne, co ti tam přijde? No, jako mě napadá to, že fakt je skvělý všímat si věcí kolem sebe, být jako vdělý v tom, co se kolem mě děje, jako neříct si, tady ta cesta je nějak moje, nevidím doleva doprava, ale fakt, jak ta řeka proudí, tak tady tímto způsobem se nechat fakt jako vést tím životem, jako být v tom flow a jako dělat ty věci, které mi dávají nejenom smysl, ale které mi fakt dělají dobře, jo? Aby mě to vlastně vedlo k té radosti, že si to jako můžeme dovolit, být v té radosti. Mně se třeba moc líbí knížka Sára, že si člověk může vybrat, jako jít proudem bolesti nebo proudem radosti. Takže já jsem si vybrala jít proudem radosti a vlastně jsem v takovém očekávání a překvapení, co mi to ještě dalšího přinese. Takže já se na to moc těším. To je super na závěr. Já můžu jenom potrhnout to, že pro mě radost je ten ukazatel a
kde chci být, kde chci fungovat a i o těch druhých. Jo, je to ukazatel, když vidím. Někdo se mě ptá, a jak si mám, a jaký ten je dobrý nebo špatný. Já říkám, vůbec vám na to nic neřeknu, sami si posuďte, jestli vám to, jestli je to situace nebo člověk a přináší vám to radost a cítíte tam radost, tak to je to nejlepší, co můžete jít. Pokud tam cítíte něco jiného, musíte projít něco jiného, ale takhle to je nejlepší ukazatel. No. Tak mě třeba baví i to setkání tady teď s tebou. Jako mám pocit, že jsme tady zase vytvořili nějaký pole spolu, který je právě to pole té radosti a takové té sounáležitosti. Takže ti taky, za to moc děkuju. Taky jsem si to s tebou užil. Vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu, protože jsme si fakt tady začali tykat a teprve se seznámili osobně poprvé. A je vidět, že to prostě, když to teda plyne a když má jít všechno, jak má, tak jsme to takhle měli udělat. A já jsem rád za to, že jsi přijmula moje pozvání. No a určitě se uvidíme. Jak budete dělat nějakou akci, tak a bude tam možnost, sendou se podmínky, tak ještě natočím něco z těch akcí. To bych toho moc ráda, takže děkuji ti moc, Pavle. Tento pořad mohl být natočen díky vaší finanční podpoře. Děkujeme.